Pokoj vám, drahí bratia a sestry, prajem vám veľa pokoje, požehnání, milosti a radosti. Nezabudejte, že jsme zachráněni, spasení ľudia. Ak náhodou nás pozeráte tím, že jste se připojili nějakou úplně nahodilé, tak vám chci povedať, že my jsme veriaci ľudia a máme veľa otázek zodpovedaných. A já povím úplně otvoreně, Kdybych byl neveriaci v této situaci, tak velmi panikárím, lebo situace je taká, jaká je a je tam vela otázek, co bude o týden, o dva, o tři. No a my máme jasno, že prostě my už jsme vykupeni, my už jsme zachráněni a cokoliv se stane v těch dalších dňoch, alebo do dokonce naše života tak jsme přešli ze smrti do života, lebo jsme uh, nadviazali obecenstvo s Bohom, který je dárce života a veríme Páne Ježíše Krista, který sám o sobě povedal, já jsem cesta, pravda i život. Takže velice vám odporučám, abyste, se, uh, abyste toto období, které možná se vám zdá náročné, uh, uh, využili tak, že si zodpovíte na otázky, možná Ste nemali čas v tom běžném rytme, byli jste zaměstnaní, nič vás tak nepřitlačilo, no ale teraz skutečně je čas na to, abyste se zastavili. Preveriaci já si chcem povedat jednu věc, že poprosím vás, abyste čím skôr prešli na to, co jsme vymysleli jako náhradu náhradu zborového života, ne, že náhradu, jako způsob zborového života, života církve, a to jsou virtuální skupiny. Na virtuální skupiny, prosím vás, se může připojit váš známý. Jeden, celý, je, aby jsme my jako, jako se posilovali, udrželi jsme vo věre, aby jsme prehlbili bratské vzťahy a i tímto způsobem v této, době, kdy v této době, lidí i v izolácii. Prosím vás, pomožte i starším lidem, aby se mohli připojit a připojte se Nikdo neví, jak ta situace bude dlho trvat, co se bude dělat, ale předpokládáme, že bude muset dojít k, k, po té dobe nějaké prísnej karantény k určitému uvolnění, že některé obchody budou uvolněné a potom zřejmě bude možné se skázet, bude to těžko obmezované. A keď bude doba, že se můžeme scházet v domácích skupinách, bude to krásné, lebo těch lidí, který jste teraz zaintegrovali do skupin, tak můžete pozvat, lebo už jste se s nimi spriatilili a možná, že už aj se obrátili cez, cestě virtuální skupiny. Máme s tím velmi dobrou zkušenost. Už preběhly některé skupiny. Na, na jedné včera bylo dokonce 12 připojení a přesně Uh, byli tam lidé, jeden, dva, kteří byli úplně noví, alebo ne, neobrátění. A se se internet se může, může obrátit, lebo je možné vysl uh, vysvětlit jim úplně zrozumitelně. Evangelium může vstupovat do vysílání, pýtat se. Uh, důležité je, abyste prehlízli tě, tě otázky, uh, připojení. Je to, je to určitý nárok, ale nebojte se toho a uh, Připojte Dobře, prosím vás, takže já zodpovím na otázky. Pojme to jako takovou klasickou hodinu, něco jako, jako biblickou, alebo taky taký pozdrav od pastora. Mám některé otázky, takže já na ně zodpovím. Je asi pět otázek. Prvá otázka je, může se služebník pozerat na jakékoliv filmy? alebo by mali být hranice na co se může pozerať a na co nie. Takže prosím vás, toto je otázka, zdá se, že celkom aktuálna, lebo máme viac času na to, aby sme pozerali. Některý nechodí do práce, niektorí pracujú z doma, prostě ale je fakt, že toho času, který musíme trávit doma, nechodíme na fotbal, a za zábavama, ale prostě jsme doma, tak je velmi dobré porozmýšlet, čo, čo vlastně, čím se budeme zaoberat. Na otázku, či člověk může všetko pozerať a co je dobré. Víte, veriaci člověk je připodobněný ovci. Hej. Ovca je velice mlsné a vyberavé zvěra, Ona žere dlho, ale nežere všetko. Koza ta, ta, je jako kosačka, ta žere úplně všetko, ale ovca si vyberá. Takže prosím vás, aj my si musíme vybírat, co zjeme a co se dostane do nášho srdce. Jsme obrazně těž jako tě ovce, takže vůbec není je jedno, co počúváme, na co pozeráme, lebo tak, jako jsem hovoril aj v nedělu, prosím vás, za za filmom, hej, za filmom je myšlenka. To nejsou iba obrázky, to jsou inteligentné obrázky, mají příběh, mají myšlenku, mají odkaz a ten odkaz tě zasáhne. Či chceš, alebo nechceš. Pozeráš to, počúváš, e, si vystavený myšlenke někoho jiného, e, e, autora, režiséra, který ti představí určité e, svoje vidění věcí. a samozřejmě to má na tebe, na tebe dopad. Takže je to třeba velice rozumně. Jsou samozřejmě některé věci, které bychom neměli vůbec pozerať. To jsou, to jsou filmy hriešné, které pozbuzují žádosti. To jsou prostě pornografia, sexuální prostě různé odkazy. Jedna věc, druhá věc, násilí, filmy, kde teče potoky krvi, člověk potom ztratí tu hranici. Ten prach citlivosti na násilie a okultismus. Je? Filmy očarování, je toho strašně vela, dneska to je vlastně hlavná produkce sex, okultismus a násilie. To tu bylo vždycky a v vo filmech se to prejavuje ve velké míře. Potom jsou filmy, které možná nejsou také škodlivé, to jsou romantické filmy a nějaké prostě zaujímavé jsou tam zajímavé příběhy a tie možná rozporcují člověka ještě víc, jako je to vyloženě zlé, lebo těš je tam určitý, určitý duch, za myšlenkou je duch, hej, Čiže jak je nějaká myšlenka, idea, slovo, obraz, film umeně, prostě z umění byla zlikvidována cez, cez, film, umeně, básně, knihy, romány, byla zlikvidována západná kultura úplně cíleně. Nebyla zlikvidována cez ekonomiku, ale cez to, že, že do kultury se dostaly myšlenky proti křesťanství. A to je ve většině té produkcie. Takže pozorat všecko, všetko samozřejmě nemůžeme. A polož si otázku, co to z tebou urobí. Můžeš pozrieť například nějaký, nějaký pekný film, levný film a zjistíš, že, že, v tom je volačo také divné. Možno, možno se tě snívat o to tom, bude nějaký, něma, nějaký, romantický anebo nostalgický film uh, s pohledem do minulosti a zjistíš, že tě to úplně, uh, úplně rozporcuje. Takže člověk má jedno srdce, a potom se nedivíme výsledku, když pozeráme věci zlé, že naše srdce není v stavu dobrém. Takže to je moje odpověď na to, či můžeme pozerať všechno, alebo ne, nebo musíme dávat pozor, co to s náma robí. Hej? To je odpověď asi na tuto otázku. Druhá otázka je, a přišly do konce dvě, je to otázka na proroctví T.B. Joshu. Tvrdí, že má skončit nejpozději do 27.3. Co si o tom myslíte? Podívejte, já se o tom, já se o tom nemysl, nemo, nemusím, nemusím myslet nic. Já vás zavrátím s proti otázkou na T.B. Joshu. Odpovězte mi. Ak počúvate například moje kázně, alebo ste jste členom naší církvy, tak možná budete vědět, co teda hovorím. A sice moje otázka je, či jste počuli mě a někoho s pastorou odvolávat se na TB Joshu, anebo odporučovat TB Joshu. My jsme zaraděni v určitom průdu, který, který je velice osvědčený. Je to z západní kultury, ne z Afriky. Je to preverené kritikou, obstojí to v mnohých, v mnohých otázkách od lidí, Teraz myslím na naše doktríny, naše, naše teologie. No a nikdy jsme, aspoň teda, já vím, že nikdy jsme neodporčali sledovat tohto člověka. Tím ho nekritizuju. Čiže vy mě vystavujete otázky, otázky, čo já si o něm myslím, mají odpovědně nič. Já, já, mám svoju, svojich učitelů, vzorů, je to hnutí věry, je to, jsou to skvělí lidé, jako plant, jako bol jako Kenneth Hagen, urobili strašně vela církvě. Teraz, teraz ich myšlenky aplikuju, a i církve, které jich kritizovali a kritizují doteraz. No, Šándor uh, Nemet, Derek Prince, uh, je například teraz nejnovější Kate Moore, který je skutečně skvělý. Takže radši počívajte Kita Moore. Mimochodem je velice zajímavé, nebo Kita Moore jsme objevili vďaka tomu Milošovi Sládečkovi, který to prekladá asi před rokom. A úplně vážně vám chcem povedat, že za tu dobu je vidět, či to někdo pozera, alebo ne. Podle čeho to tvrdím? Podle toho, ako hovorí. Tí lidi, kteří všetky tie série například o jazyku, alebo o věře vypočuli, už nehovorí rovnako. Martinka má těžkou úlohu. Veľa myšlenek hovorím a jasný, že jsou nesrozumitelné, ale e, e, zaradili jsme i nepočujúcich, lebo ich je velká komunita e, a já jich velice srdečně pozdravujem. Buďte trpezliví. E, e, možná, že se podarí potom titulkovat moje, e, moje tieto odkazy, ale zatím zatiaľ, zatiaľ, toto je prvotina. Takže modlite se i za Martinku, aby prekladala výborně. <laughs> Dobře, další otázka. Já je nadržu, čiže já si nemyslím e, o něm nič. Ak někdo prorokoval, e, že bude konec koronavírusu, větě, tak, tak 27.3. to bude za chvíli, tak se bude muset k tomu nějak postavit a podle toho se pozná, či prorokoval dobré, alebo ne, to je stále, stále v formě proroctva, čiže já si o tom proroctve nemůžu myslit nič, pokud se naplnilo, alebo nenaplnilo. Já akorát vím, že že tento služebník nepatří do nášho portfolie, tak povím. Máme co počúvat, máme, máme čím se sítit. A teraz chcem povedať jednu věc. To je právě, právě problém vás, který papáte z internetu všetko. Prepáčte, bez úražky. Lebo e, přesně nemôžete si vyformovat nějaký ucelený světonázor, lebo každý z těch služebníků se pozerá z, z určitého úhla, z určité problematiky, no, konkrétně Joshua z, z afrického šamanismu, e, e, v, e, vyšel a řeší celkom jiné věci, kdežto my jsme v Evropě, takže, takže e, úloha služebných darů je velice důležitá. My to máme, my jsme s ním vysporiadaní, my to máme prebraté. Každý si může pozerať, co chce, ale musí to potom těž vědět, co to s ním robí, lebo někteří lidé pozerají, co chcou a absolutně nenapredují, nejsou požehnání pre církev, nejsou požehnání pre nič, lebo stále něco pozerají a stále se nic nenaučili. To je, to je úplně jednoduché. Tak zejména teraz v této době povím vám, že Teraz může vysílat každý. To, co urobil, to, co robím teraz já. Že se posadím, zoberem Bibliu, e, ma, každý má kameru, minimálně mobil a každý může vysílat, A teraz může být určité nebezpečenstvo, že někdo je lepší rečník, anebo youtuber, e, pozná se v té, v tej a bude ovplyvňovat tvoj život a vůbec, nevě, vůbec se zmeri, zmerať, aký, aký jeho myšlenky by mali dopad v reálné v reálnej církvi. Čili my věříme, že se dostaneme, dostaneme do normálního tempa a bude vidět změněné konkrétní životy. Proto je důležité služebné dary, prepačte, proto je důležité i moje postavení. Proto opakujeme, že já jsem někdy Tibi Jošu ani nepozeral. Viděl jsem to, mám o to svůj názor. Mám o to, viděl jsem to raz, dva, tři razy. E, e, nemusím si zašpinit ústa kritikou, ale můžem urobiť to, že se vás pýtám, proč to pozeráte. To je všetko. Dobré. Další otázka. Ak se služebník dopustí ťažkého hriechu, například smilstvo, ale činí z toho pokání, je mu to vážně luto, mal by o tom povedat radšej pastorovi, alebo stačí, keď to vyzná před pánom a jde ďalej. No, to je právě to, ako pojde ďalej. Můj názor je, že to nemusí, nemusí vyznat pastorovi a nikomu, ale otázka je, ak chce ten hřech skutečně zastavit, vyznání hřechů je obrovská pomoc. Vyznání hřechů pomáhá a na to, aby člověk se k tomu nevrátil, je dobré se zastavit a někomu to vyznat, Není to povinnost, podle mého názoru. Navíc čím méně ťažkých věcí pastor ví, tím je to lepší i pro něho, lebo někdy vám povím, těžko, to může aj doliehat na dušu. A může se stát, že aj pastor e, něco někde prezradí. Hej? Já si myslím, že mám celkom, celkom dobrou disciplínu v tom, že se bojím Boha, ale těž se mi stalo, že věc, kterou jsem věděl, e, jsem pustil v nějaké situaci a byla to situace intimná. Takže, takže je třeba, velice rozumně se k tomu postavit. A pravděpodobně toto je teda od jiného člověka, s tím, s tím souvisí. <hým> Pardon. A keď bude služby mi kvůli hriechu, z kterého čině pokání zosaděný ze služby, kedy se do služby může vrátit? Takže prosím vás, zase ta otázka je z nepochopení fungování církve. Hej. Já nemůžu povedat, kedy se má navrátit. E, e, keď někdo někdo byl zosaděný, tu je použitá slovo zosaděný, to znamená, že ho někdo musel zosadit. Hej. A ten, kdo ho zosadil, ten určí či se může vrátit, kedy se může vrátit a jestli se vůbec vrátí. Takže takže asi tolko. Problém je, jak někdo se zosadí sám. Máme taky podobný případ, se tu stal, že pastor měl obrovské silné, silné postavení, potom se odhalilo, že je morálně nespůsobilý, tak se odstavil ale měl taky vplyv, že, že nad ním nikdo nebol, tak se potom uvážil, že zase se, se bude e, do služby instalovat, no ale větě, tak to nefunguje. Čiže, čiže když je pos, e, použité slovo, že byl zosaděný, tak musel být někom zosaděný. Hej? Nemůže být ani ludom zosaděný. Hej? Musí být e, zosaděný autoritama a to potom rozhodují, či se na, e, potom vrátí do církve, čiže je velký problém, když někdo se zasadí sám a není nikomu zodpovědný a potom se může vrátit a zmanipulovat veriacích úplně ohledně, ohledně svojho hriechu, svojho pokání a svojho, lebo má na to pravděpodobně talent a možnosti, hej? Dokonce nemůže, nemůže lud někoho, někoho si vyvolit a potom ho zosadit a potom ho zase nasadit. Hej, to není možné. Hej. nemůže prostě církev povedať, toto, toto si urobil zlé, choď preč. A teraz už vidíme, že jsi dobrý, tak zase nám budeš, budeš autoritou. To takto nefunguje. církev má svůj poriadok a verím, možná, že celá ta věc s pozoráním internetu nám v tom robí poriadok, lebo my jdeme skutečně na systém, systematicky systematicky rozširovat církev. A ak se někdo chce připojit, tak jste vítáni, ale prosím vás, ak v tom nebude poriadok, tak to nebude fungovat ani virtuálně, ani potom, keď, keď nastane normální čas. Dobře. Takže moje otázka je teraz, ještě jednu otázku, jednu otázku povím, odpověď, to jsem si položil sám, si přiznám. Může znět otázka, či koronavírus e, byl vyrobený alebo alebo vyrobený nie je, Já vám na to odpovím zajímavou, podle môjho názoru zajímavou, a sice nevím. Já si myslím, že nebyl vyrobený. Hej? A že ještě nejsme v takom stave, že by to, že by to nebylo možné odhalit. Ale možná že hej. Možno, že hej. Takže celá ta věc je skutečně velice záhadná a teda budeme velice zvedaví, ako se bude vyvíjat. Postoje, jednotlivé postoje se líší. Víte, například Anglicko, ako se rozhodlo řešit věc. A bude teda skutečně velice zajímavé, co se bude dělat dále, lebo na jedné straně svět musí fungovat dále, na druhé straně je třeba karanténu pro chorých lidí a je teda, je teda, velká otázka, co a ako bude. Jedna, jedna věc je jistá. Já jsem bravel, že podle mého názoru těto události jsou predohorou pre to úplně to finále. Hej? To znamená nástup Antikrista. V Biblii je úplně jasně, který nepoznáte tu problematiku, tak v Biblii je, že ku konci vekou se svět změní a bude bude podřaděný pod vládu Antikrista. V dějinách těto pokusy byly, nebo některý diktátory, například pokus Hitlera, byly, byli ale nebylo to, vtedy, nebylo to vtedy, možné. Technicky to nebylo možné, ještě nebyla, nebyla doba, aby to bylo možné. Ta doba se velice blíží, lebo s každou takovou a nebo akcete chcete ranou, nebo problémom pro svět, se posilňuje myšlenka antikrista. Hej. Ako? Například, když začaly teroristické útoky, tak tak e, lidé, kteří do té doby by nedali své súkromie za nič, hej, se ho vzdali kvůli bezpečnosti. A proto máme kontroly, dneska už nikdo nerepta za to, že že pri vstupe do letadla se mu vybrakuje kufor, že, že, prostě každý je kontrolovaný. Dneska už nikdo neprotestuje proti tomu, že, že vlastně všechny informace o nás někdo, kdo nás riadí, má. Hej. No a já povím asi tolko, nikdy jsme tak nepočúvali vládu jako teraz. Hej? Představte si, že vyjde, vyjde na můžete se střetovat 30, hrátáme do 30. 10 Ráteme do desať. Musíš mít rušku? Máme rušku. Budou otvorené tyto obchory? Nebudou otvorené. A lidé to absolutně respektují. takže skutečně nikdy jsme nepočuvali vládu, jako ako teraz. A i keď se věci vrátí do nějakých pomerov, úplně do těch pomerov, jako boli, už se nikdy svět nevrátí. Budeme dělej k tomu, že budeme, že tu bude vytvorená potřeba silných vlád, silné vlády a e, toto, toto skutečně pozbuzuje svět k... Všechno to, jak to sledujete, tak tak hovorí o tom, že skutečně je možné, že svět se dostane pod jednu centrální vládu. E, nejsem konšpirátor, toto to, to, hovoří Biblia. E, e, je konšpirací vela. Prosím vás, my se ani nechceme přežívat na tom, že lidé jsou v smutku, v nějakém pocitě ohrození a my teraz jdeme rozuměrat posledné časy, lebo tu lidi strašně zajímá. Nie. My chceme, aby lidé se obrátili jednoduché myšlenky, že skutečně ve světě je problém, ten se nedá vyřešit a dá se, dá se z toho všetkého uniknout, nebo svět jde k súdu, to je pravda Biblie, to není naše zlé prianě, to, to tak, prostě je. A z toho súdu je možné se vymanit, lebo kvůli tomu, aby to bylo možné, přišel Ježíš Kristus z neba, stal se člověkem a zobral na seba, na své tělo, naše hriechy a nám dal něco, co má nesměrnou hodnotu a to je život veční. Čiže prekestěna. A kdo žije na tomto světě v menšom alebo väčšom pohodlí, už začal večný život, lebo je napísané, že jsme prešli zo smrti do života. Ne, že prejdeme, keď zomreme, ale v nás už je život veční. to pozbudené pozbuděně pre nás i teraz, keď, keď bojujeme s tím, ako budeme odolávat chorobám a budeme zdraví. Takže to bylo, to asi k těm otázkám světovým. Teď se pojďme povedat, co vlastně je třeba v toto období robiť. Hej. Já jsem přesvědčený, že jedna věc je na to, aby jsme v této situaci vážně se připravili na střetnutí s Ježišom. To znamená, Buduj svoju věru, buduj svou věru, prosím tě, zredukuj sledování televize, zredukuj sledování internetu. Já ti dám jednoduchou radu, tolko, kolko sleduješ vývoj koronavírusu, věnuj Božiemu slovu a modlitbe. A budeš překvapený, například mě by stačilo modlit se krátko, lebo, lebo tomu věnuju tak 15 minut. Hej, 5 minut ráno si pozriem zprávy, 5 minut večer dostaneš se do obrazu a viacej, viacej není třeba, aby jsem to do seba pušťal. Takže, takže prosím tě, e, radšej se věnuj Božemu slovu a budu svoju věru. To je daleko lepší. Máme viac času dobré. proč prečo ho máme tratit pozráním stále na stanitky a, růžka? E, Zobereme Bibliu, napoj se na Bože královstvo, modli se. teraz dám jednu úplně, úplně eh, radu anebo knižku zpropaguju. Není zřejmě nic lepšího v tuto dobu, jako knižka Keneta na Uzdravující pokrm. Každý den máš tam několik myšlenok na to, jako posilnit svou věru. Eh, A tu knihu nemáte, prosím vás, eh, napište si o ňu. Eh, ako náhle pošta, pošta zase zase bude funkční, tak vám to pošleme. Ak se bojíš vírusu, necháš to ležet den, den se udrží údajně na papíry a, a, můžeš prostě tu knižku čítat. Takže velice, velice vám to odporučám. Budujte svoji osobní věru. Hej. Druhá, druhá rada je, sdílejte evangelium. Čiže zapojte se do těchto virtuálních skupin ještě raz povím, organizujeme skupiny virtuálné, které se spojí, a i když se nebudou lidé vidět, vidět fyzicky, nebudu spolu, Budou spolu přes obraz a přes zvuk, co je úžasný vydobitok. Dokonce je možné, že takto získáme daleko více lidí. Uvidíme. Jako třeba na tom, ne, že uvidíme, verím tomu. Třeba na tom zapracovat, čiže Čiže ak nejste zapojení, tak e, zavolajte komukoliv z koho poznáte a on vás někam, někam usmerní. A e, tak to urobíme taky krásnou sieť, takový taky krásný prostě svět e, e, církevný a využijeme tyto technologie, které většinou byly používané zatiaľ na pozorání nějakých nejvelmi dobrých věcí. Dobré, prosím vás, a e, další věc je, teraz hovorím pro celou církev, čiže o co se třeba připravit, a teraz, e, prosím vás, najdeme si jeden veršík, to je druhá paralipomenon 7.14. Druhá paralipomenon 7.14. A ponižujíce se lid můj, nad ním je vzdíváno jméno mé. Modlil by se a hledal by tvářime a odvrátili by se od svých zlých cest, já také vyslyším z nebe, odpustím hřích jejich a uzdravím zemi jejich. Krásné, ne? Čiže, teraz je jedna otázka, či my jako veriaci, jako křesťané víme nějakým způsobem ovlivnit to, co se děje. Hej? Lebo doteraz jsme hovorili o tom, že, že je třeba sám, aby jsme stáli sami, aby jsme stáli v věre a aby jsme se snažili získat, lidi. Ale teda je otázka. Může církev ovlivnit něco z toho, co se děje vo světě? Odpověď je ano. Zaprvé si musíme uvědomit, že, že ty věci, tak jak to Pán Ježíš Kristus předpovedal, aj prebehnu. To znamená, budou těžké časy, jak Pavlo o tom hovorí ale je celkom zajímavé, že Biblia zároveň hovorí o tom, jaká e, aká míra bude, bude, že my můžeme, my jaká měra aká míra bude toho utrpenia, anebo těch zlých věcí za prvé. A za druhé jsem přesvědčený, že my můžeme ovplynit to, jakým způsobem budou zasáhnuté naše národy, anebo chcete-li Česká a Slovenská republika. Na otázku, jestli můžeme, odpovědět, odpovědám ano, lebo si myslím, že nejsme bezvýznamné hnutě. Je, je nás slušný počet, máme duchovní sílu, máme dobrou koordinaci, čiže je možné, aby jsme prispěli na to, k tomu, aby se naplnilo toto zaslubení, které jsme čítali, anebo ten, ten verš v České a Slovenské republiky. Čiže je možné, aby církev začala něco robiť. Hej? Čo je třeba, Aby jsme se pokorili, aby jsme se modlili, aby jsme volili na, na, pána a pán slubuje, že zaslubuje, že uzdraví zem. Takže my můžeme ovplyvnit to, ako bude postihnuté Slovensko alebo uh, uh, Česká republika, lebo tu žijeme. Hej. Jsme, jsme z těchto národů většinou. Hej. E, teraz je otázka, co je třeba robiť. Hej. Tak já jsem vravil, že třeba, aby jsme se osobně pokorili, proto, e, se dozvíte, jak budou organizované posty. Jsme si to v pondělok s bratmi hovorili, jsem to pozabudol, dáme to, dáme to na, na webku. To znamená, po zboroch se zapojíme do postov, pondělok až neděla, a potom se ještě organizují tady v rámci sboru, Nějaké reťazové posty, ako chcete. No a další věc je něco, co se volá vyznávání hříchové. Je skutečně dobré, aby si někdo postavil do mezery a vyznání hříchou je na místě. S tím, že to má význam iba vtedy, keď se to robí skutečně, skutečně vážně a skutečně. Robí to celá círk, církev a rozumí celé problematiky. Samozřejmě ne, bylo by naivní si myslet, že jeden člověk, jako běžný veriaci se rozhodne, že vyzná všechny hriechy slovenská, tým Bůh boh uzdraví celé Slovensko, odpověď je těžko, i když tomu v určité míře ten člověk pomohl. Ne, ne, nepopírá. Ale tu je třeba skutečně, aby se církev zišla. A otázka je, z čeho nebo z jakých hriechov, z jakých máme robiť pokání. Můj názor je, že z těch nejdůležitějších, které tu jsou, teda, no, které, to jsou, podle Biblie, hej? ne, podle, podle lidského pohledu, je třeba vyznávat hriechy, které jsou v společnosti úplně bežné a popri tom ľudia si nemyslí, že by kvůli tomu mal být nějaký problém. Já hovorím, že ano, i toto, co se děje, je přirozená věc, přirozený súd toho, že člověk hřeší a čím viac hřeší, tím se dějí zlé věci. A člověk to vyhodnotí tak, že hřeší ještě viac. Posouvají se hranice, takže čo je třeba vyznávat? Za prvé hriechy. Které, o, kterých, o kterých hovorí apoštoli pre pomhanou, na čo si extrémně dávat pozor, to je skutky 15, Skutky 15, 28, 29. Čiže pre nás pohanou Apoštolové poštolové uh, upozorňují na, na něco úplně špeciálné, na co si máme dát pozor. A vidělo se zajisté duchu svatému i nám, Žádného více na vás břemene neskládati, kromě těchto věcí potřebných, abyste se zdrželi obytovaným modlám, krve, udáveného smilstva. Dobré, takže keď vynecháme problematiku krve, jeden krve je okultní hriech, tak jsou tam dvě hlavné věci, které, které jsou bežné v společnosti, a to je smilstvo a modlarstvo. Nikdo nemůže poprit, že zem je plná smilstva a modlarstva. Žádná krajina v Evropě, žádná zasáhnutá krajina nikdy nebyla křesťanská. I to je iba podle názvu. A ak se například kladete otázku nad některými štátmi, proč jsou tak, tak, tak zasáhnuté, tak si dají do, jako otázku, kolik je tam modlarstva? A kolko, kolko je tam smilstva? Co to je modlářstvo? Modlářstvo je používání predmetov na to, aby jsme se dostali blíže k Bohu. Je to, je to obrovská otázka. Hej? Obrovská. A obrovský bežná otázka. Ludí, kteří jsou u nás nábožní, jsou v okultismu a, a, a modlí se k mrtvým lidem, používají predmety, až po uši a toto je jeden z nejtěžších Ľudia, uh, se uh, si myslí, že to není, není těžký hřech. Toto je jeden z nejtěžších hriechov. Je to úplně starý zákon. Uh, nový zákon k tomu přidává ještě jeden, který je speciálně pro naši kulturu a to je smilstvo, uh, k, uh, které, anebo lepší povedané, sexuální hej to je vymenované prostě v Biblii zákoně, špeciálně, které hřechy jsou těžké. Nebudeme se o tom teda šířit, ale je to smělstvo, ale jsou ještě těžší hriechy jako nezákonný styk mezi mužem a ženou mimo manželství. Toto je těžký hřech, ale jsou aj hriechy těžké. Každý asi víte, kde měřím, to je prvá kapitola Rímanom, prečítaj si to. Tam to je, že Boh jich vydal. To znamená, že, že s, těmito s týmito hriechmi, čosi společné má i Boh. Takže v tom je třeba se radikálně postavit, z toho je třeba urobit pokaně a robit všetko proto aby společnosti, ze společnosti to bylo vytlačené. Například ohledně modlárstva prosím vás. je úplně zlá problém je, že že moduláři vymysleli, že aj my máme modly. Hej? Já chcem povedat, že je velký, někdo například pově, a ty nemáš modlu, veď auto, a, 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 máš nějaký koníček, a za, a zaoberáš se tím, máš zvěra, které lubíš, já, mám odpověď, toto mě je modla, ľudia moji. Toto je prostě, ty nedoufáš to, že, že tvoj pes tě zachrání, keď, keď zrešíš. Že, že ti dá nějakou milost. Prostě někdo má rád psa, je do něho zalubený a, a prostě má ho rád, tak ho mají rád a buď úplně chludný, toto není modla, to je pes. Kdyby to toho psa zobrazil, alebo kdyby se smodlil, že, že, aby, tě, aby tě prostě pomohl s koronavírusem, tak si blázon a ležel, aj toto je. A kdyby si toho psa vytesal do zlata a modlil se k němu, tak to je modla. To, že leštíš auto, žádná modla není. Není to žádný hřech. Naopak, myslím si, že hřech je auto špinavé. Ale ne těžký. To je laký hřech. Uh, smilstvo, modlárstvo, vražda, krv, vyliati krvi, má dopad na to, aký, z aké súdy padají na národ. Vyliati krvi. Od začátku Biblie do konce je téma krvi. Vyljetí krvi, prosím vás. Dvě věci spomenu. Za prvé, vylěti krve interrupciou. Je to vylěti krve. Je to vražda, lebo dítě má svou vlastní krev oddělenou od matky. Má svou vlastní dušu. To znamená, masové vylíhání krve novorodinat je samozřejmě věc, která zhoršuje zhoršuje situaci, třeba i toto, aby jsme vyznávali. Druhá věc je vylití krve, a to je vyliatě krve za účasti štátu. Však teraz pozrite, čo všetko vychází na javo. Lidi, kteří zmizlo, novináři zmizli, lidé spadli pod vlak. A kdo v tom mal prsty? Nějakým způsobem v tom byli namočený, namočený štát. Ludě se sami unesli, lidé vybuchli sami do vzduchu. Toto je ťažký hriech. Toto je ťažký hriech. Čiže zabití a vyliatie krvi je ťažký hriech, takže z toho treba z treba robiť pokanie. A ještě jednu věc, prosím vás asi je antisemitismus. Genesis 12:3 a tam a potom ještě je to v 4. Mojžišovej 22 3, 4, tam jak tam jak hovorí balám, jak hovorí o Izraeli a hovorí úplně jasnou vec, ty, kteří tě žehnají, požehnám, těch, kteří tě preklínají, preklajem. Já můžem na chválu české a aj slovenské vlády povedat, že, že v obě se jedná o celkom rozumnou politiku, děkavou. Slovensko samozřejmě má, má záťaž slovenského štátu, ale současná politika v Izraeli, v Čechách, v Čechách je lepší, ale na Slovensku to ještě není nějaká, nějaká odsudení hodná. E, takže toto je, toto je plus, ale my musíme dávat obrovský pro... Po, pozrite, toto, je rozdíl, když je někdo antisemita osobně, hej? někdo nenávidí Židů, nebo tak byl naučený, hej? dostalo se to do něho ze společnosti, z rodiny, e, je to tak, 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 taký duch zvláštní. Hej? Ale něco jiné je, je antisemitismus politický proti národu. To je už něco, to je jiná, jiná úroveň a 100% to přináší problémy. E, takže třeba se modlit, aby antisemitickí politici byli úplně odstraněni od vlivu, aby se ukázalo, to, že skutečně... E, e, skutečně klamu lidí, aby se ukázalo, že skutečně popírají holokaust, skutečně jsou proti židom, i když mění retoriku, tak velmi, s tímto se musí vysporiadat Česká a Slovenská republika. Bylo by to samozřejmě víc, ale toto jsou hříchy nejtěžší. Takže budujeme osobnou věru, získáváme, získáváme lidí a co se týká vplyvu za národ, tak můžete už teraz praktizovat vyznání hriechov a prozbu za milost pro Čechy a pro Slovensko. Někdy je i tato pliaga obmezená. Aby, aby skutečně, aby naše národy z toho vyšly bez velkých nějakých strát na životoch, na ekonomike, ale nech boh se smiluje. No a potom a samozřejmě Samozřejmě upozorňujem na, nebo, nebo dávám na vědomí, že e, můžete, můžete e, podporu oči Božímu dělu vyjadřit. Tu buď tak, že zběrky budete odkládat do nějaké obálky a potom, když se budeme vidět, tak to rozdáte, anebo používejte, e, používejte čísla účtu a podporujte nás cez virtuálně tímto způsobem. Vedím, že, verím, že se brzy uvidíme tvárou v tvár, že budeme společně chválit Pána, ale prosím vás, věci už se mení teraz, takže nebuďte se to vyděsený, všetko spolupůsobuji na dobré těm, který milují Boha. A miluješ Boha, Všechno ti bude na Otázka je, miluješ Boha? Verím, že ano. A když treba urobit korekcie v životě, urob. Haleluja. Svatý Ježíš, ty jsi naše nádej, ty, ty jsi náš Bůh, náš Pán. My e, věříme jediného Boha, Boha Abraháma, Izáka Jakova Věříme Boha Stvořitele, věříme Boha Spasitele, věříme Boha, který nám je schopný dát věčný život a který je Mocný, Aby skřísil naše těla, který je mocný uzdravit naše těla, který je mocný i zabezpečit všechny rodiny a všetky, všechny věřící, a i materiálně. Já se modlím svatý Bože, aby žádná rodina netrpěla nouzí, nikdo, aby neměl nedostatku protože zaslíbení Božího slova říká, že když hledáme království Boží na prvním místě, všechno nám je přidané. Tak se modlím, ať mojim bratrům a sestrám je všechno přidané, modlím se, ať mají pevný zdraví, ať si plní radosti, spravedlnosti a pokoje v mene Ježíš. Haleluja. Amen. A když se ještě neobrátil, prosím tě, najdi si jiné videa, které o tom hovorí. Musíš přijat Pána Ježíše Krista a jako svého spasitele, musí se znovu zrodit znovu zrodit. Ako na to, to se dozvíš na dalších stránkách. E, a tím končím dneska. Buďte požehnaný. Stretneme se na bohoslužbe 10.15. Hej, přijďte pěkně oblečený. E, buďte v kruhu rodiny. Slávnostně budeme k modlitbu, e, chválu, e, kázání slova, večeru pánovu. Všetko bude na slávu Boží. Nech vás pán požehná. Šalom.